Ahoj kamarádi, já vás dneska vítám a půjdeme se spolu podívat po jedné píši Plzně. V píše po několika lokacích největší píchy Plzně, která tady je. Přátelé, já se vás dneska dovolím pozvat sebou do zoologické zahrady. A ne do ledajaký, protože tady je ta zoologická zahrada. To budete koukat, co jsem si to na vás myslel. První a nejtěžší bylo najít původní plovární ulici. A vzal jsem starý mapy a nový mapy a zjistil jsem, že plovární ulice je dneska tohle. A tady v těch místech bývala brána, kde bylo napsáno Iris. No, to nás teď zajímá. Původní vstup do plovární ulice vlastně jste měli zde. Byla to vlastně podle pamětníků Ouský vstup, Ouská svažidá ulice, která se svažovala právě dolů do Iris. Takže původní cestu jsme k Iris teda našli. No, z dob pamětníků znám to zpovídání od baby, takže vím, kudy se do té Iris teda chodilo. No ale dneska už tomu nic nepřipomíná, protože vlastně už dneska máte Lidl a ze staré plovární ulice zůstal akorát tenhle dům, u kterého právě před ním byl oblouk s nadpisem Iris. A my už jsme na místě. Tady pod náma vidíte rozkládající se pozůstatky právě z Iris. No a o její historii si za chvíličku popovídáme, přátelé. A vy pořád slyšíte místo zoologická zahrada jakýsi název Iris. A to se všechno taky za chvíličku dozvíte. V těchto místech je branka spodní právě do vstupu do zoologické zahrady Iris v Doudlevcích. Takže to už taky dneska je hodně změněný a pak se tady stavil takhle ten chodník kolem toho. Nicméně pozůstatky, se podíváme, jestli tu nějaký vůbec ještě zůstaly po té zoologické zahradě. Ta původní zoologická zahrada i ta nová, tak má jednu společnou věc. Členitý terén. A tady se podíváme, máme jeden pozůstatek z původní Iris. Takže po původní zoologické zahradě tady zbylo, vidíte, to původní žbrlení, to zabezpečení, hrázdění. A my teď stojíme, kamarádi, ve výběhu. A v původní zoologické zahradě se chovaly akorát lišky a šakaly a vlci. Takže my se v jednom z tom výběhu právě po těch liškách a šakalech i původní zoologické zahrady v Plzni. Takže takhle to tady, kamarádi, vypadalo. Je to hodně změněný. A teď jste právě v tom jednom z těch výběhů původní doudlevecké zoologické zahrady. No, je to nádhera. Tady máte ještě původní schody, tady vidíte, se chodilo k tomu výběhu takhle spodem. Tady vlastně stál ten výběh, no a to je jeden pozůstatek z té staré zoologické zahrady, docela pěkně zachovalý. Klobouk dolů, tak jsme našli právě, kde se chovaly šelmy, takže šakaly a lišky. Od roku 1940 i lvy. Tak to je právě dneska. Když se podíváme tady z druhé strany, tak tady v těch místech stály klece s různýma opičkama a věcma, taková řada klícek. To už se dneska hodně změnilo, přátelé, že tady už ta cesta dneska chybí právě, když se to tady přestavovalo. Tam se přestavoval ten tenisový klub, tak tuto je ještě pozůstatek té budovy, jakoby z té původní Iris, kde vlastně na to navazovali právě klece s malýma opičkama. Tady je takhle řada opiček a pak byly skutky. Se jde nahoru do Iris a můžete sledovat právě ty šelmy. A takhle vidíte už původní cestu relief do staré zoologické doudlevecké zahrady. Na kterejší dobu velmi nadčasová záležitost, když se podíváte, že vlastně návštěvníci ty šelmy mohli sledovat nejen tamhle zepředu od řeky, ale taky z hora. Jo, takže se podíváte na to, že v tom roce 26 tu vznikl poměrně velmi moderní výběh právě pro zvířata. V těchto místech měly stát klece s dravými ptáky. Původně zoologická zahrada začínala se sovama a sýčkama. No a zase se podívejte, jak to je krásně, jste se na tom koukat ze zhora. A tady stály teda klece, kde byly draví, teda sovy a sýčkové a podobně to draví ptáci. A jsme u toho. V těch místech, jak jsem vám ukazoval, tady, jak stály ty klece s těma sovama a dravými ptákama, tak tady vidíte
kolébku plzeňské zoo. Teď jste viděli ten vstup, jak jsme se ukazovali, kde stával. A také to tady vypadalo. A ty poníci, ty stály zase o kousíček vedle. Takže také to vypadala původní vlastně zoologická zahrada. Zoologická zahrada se potýkala vlastně těch rudlevcích třikrát s velkými problémy. V roce 34 vyhořel skledník, na který se podíváme, kde uhynuli exotický ptáci, vlazy a opičky. V roce 1944 zoologická zahrada měla druhý velký problém. Nastal úhyn lvů. Já jsem říkal, že v tom výběhu byly jenom šakaly a lišky. Od roku 1940 se nastěhovali lvy a v roce 1944 zemřeli na sněď slezinou. Třetí největší problém měla zoologická zahrada v roce 1946, kdy byla zadlužená po válce a zoologická zahrada neměla moc jakoby na růžích usláno a hrozil její zánik, anebo přestěhování právě do dnes neexistující restaurace Tří mušketýřů na Brodském parku. A v roce 1961 potkala zoologickou zahradu největší zkáza. V době okupace v roce 1940 patřilo právě k největším obyvatelům právě zoologické zahrady. Byly první lvy. Přišli v roce 40, pak přišla levhartice a medvědi na počátku roku 1940. Do té doby to patřilo k největším zvířatům. Předtím byli daňci, jezevci, krátce vidra, nějaký oslík a v té vlastně době menší opice a právě ty lišky a šakaly. To se začalo přemysťovat právě tím příchodem těch velkých zvířat. A nejunikátnějším druhem byl právě zde medvěd malajský v roce 42. Zajímavostí je, že lvů bylo v zahradě chováno v tom malém prostranství, co jste viděli jeden čas, i 7 na jednou. A proto došlo i vícekrát k jejich rozmnožení. Koupat, ne? Tady to všechno začalo. Úplně původně vlastně v 80. letech 19. století tu vzniká takzvaná vojenská plovárna. Potom vlastně v 20. letech 20. století městská veřejná plovárna. A tady, protože tam byl vedle ten skleník u té plovárny, tak vzniká právě sdružení spolku Iris a s drobnýma mlokama právě začínají tady budovat tu zoologickou zahradu. Teď tu vzniklo unikátní spojení. Městská plovárna a začínající zoologická zahrada. A teď to začne být trošičku zajímavější. Takže vojenská plovárna, to jste viděli, a tady vlastně to začíná. V roce vlastně 1901 je zde představeno první akvárium, jako známe my, to znamená písek, kytičky a všelijaký tohleto zařízení toho biotopu právě v těch akváriích, teráriích. V tom zde místě stojícím právě tom skleníku. A potom přichází rok 1901 opět a zakládá se zoologická zahrada, to přesouvá právě do míst dnešního divadla. Na místě, kde teď stojí velké plzeňské divadlo, do roku 1902 stávala právě první zoologická zahrada. No a ta potom tady byla hrozně krátce a byla potom přemístěna zpět tam, kde jsme teď. Jo. Tamto v roce 1902 končí. To znamená, přesouvá se to zpátky sem
a část už se staví vlastně pod synagogou, tam, kde dneska máte akvateru. Tam zůstává část expozice. Takže vlastně od toho divadla to moc daleko nepoběhlo. Proto v Plzni máte dvě jakoby zoologické zahrady. Akvarium, terárium, což je základ irisu, který se přesunul jenom od divadla k synagoze a část se přesunula zpátky sem do toho skleníku, který v roce 1934 vyhořel. No a v tom skleníku byly opičky a vím od babičky, že vlastně to byly klícky před tím skleníkem taky a že tam byla trubička, tam jste mohli hodit voříšek a opička si ho vzala. No a potom přichází vlastně to další. Přichází válka. Zoologická zahrada jako taková má poměrně trošku jakoby sortimentální rozkvět, ovšem už nefinanční. A spolek Iris si klade jednu základní takovou důležitou veličinu, protože se uvažuje o tom, že to v 1446 zanikne kvůli bankrotu, protože to je podfinancované a nebylo tolik financí. A spolek Iris říká, ne, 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 když bude zoologická zahrada, tak musí být spojena s tramvají. A tehdy Doudlevce tramvaj měli. Tady se uvažovalo, že se to dá do vlastně do Borského parku, ale v roce 1961 už přichází jakási jiná vize. Ona už přichází vlastně dřív, v roce 1957. V roce 1957 na Lochotíně vzniká první botanická zahrada. V roce 1962 se tady stane ten problém s tím antraxem. Zvířata začínají pocházet na sněh slezinou. A už v roce 61 se uvažuje o tom, že zoologická zahrada a její prostory právě zde už moc právě jakoby ideově to je tak vzaný, že už se to sem jako se moc nehodí, protože vlastně v roce 1960 se začíná budovat Park přátelství a oddechu. Tak znamená vlastně za výstavištěm se vlastně staví ta pionýrská dráha, tam teda propojení k zoologické zahradě pionýrskou dráhu, že bude. A je to jakási pokračování právě toho Parku přátelství a oddechu od toho výstaviště, to pokračování, že teda naváží na to ta zoologická zahrada na to. Což vlastně dneska proto stojí na to Lochotín, ta zoologická zahrada v tom místě, kde stojí. Protože k ní vlastně vedla ještě pionýrská dráha. Tam taky jsou nějaký fragmenty. Nicméně se to teda přesouvá. A spolek Iris se 1961 zaniká. Vzniká z něj spolek Klub přátelství a oddechu a dostává to přímo jméno v roce 63 při výstavbě Zoo Plzeň. Vzniká tam další unikát, Pavilon Z a spoustu dalších unikátů. Zoologická zahrada Plzeň vlastně slavila to nedávno 95 let svého založení a působnosti. Ona je vlastně druhá nejstarší v Čechách. Jedná se o jednu z nejhezčích a stále rozrůstajících se zoologických zahrad. A stále se vlastně rozšiřuje a stále se buduje. Já když si zoologickou zahradu na Lochotině srovnám, jak vypadala v roce 85-86, jak vypadala v 90. letech v době milénia a jak vypadá teď, tak můžu vám říct upřímně, nebýt ředitele pana Trávnička, tak ta zoologická zahrada se rozšířila do takových rozměrů, že z ní takový trošku polosafari. A máme tam obrovský unikáty. Vy už vlastně cítíte v tom takovej trošičku věc Pavilon Z, jsem říkal, Pavilon Plazů. Vychází to z toho, že vlastně původní zoologická zahrada vychází se spolku Iris, což byl spolek pro plazy. A pan Trávníček ji rozšířil Pavilon Z o království a říši jedu, což je unikátní expozice v Evropě nejjedovatějších hadů světa. A zase to je v Kolívce v Plzni. Takže vidíte sami, že jsme se takhle krásně prošli historii plzeňské zoologické zahrady a že už možná pochopíte, proč v plzeňské zoologické zahradě je spousta krokodýlů, spousta jedovatých hadů, žabiček a různých mloků a těch teroristických potvor, protože vlastně ona to už měla ve svý kolíbce v tom Lůně, právě tady v tom exotickém parku, kde vlastně začínali s těma páry mlokama a páry užovkama a kde představili první podobu biotopu v akváriu v Evropě. Takže přátelé, to je pícha Plzně a na to by Plzeň měla být patřičně hrdá. Je strašná škoda, že Plzeňáci vůbec moc neví, kde je jejich původní zoologická zahrada, ta původní vůbec neví, že to bylo u divadla. A ta druhá, v Doudlevcích, o tý taky chudáci, nic moc neví. Takže já jsem rád, že jsem tak mohl ukázat a já je znal z vyprávění od svý babičky. Když budete hodně pozorní, tak najdete ještě ty staré příbytky pro zvířata, jak to byly takové ty malé zvířátka, takže teď se podíváte. Co třeba tady ještě uměly dotvořit skály z té doby, z té zoologické zahrady. Jo, tady byla klasická skála, jako to bože v tom výběhu. To je novodobí. To původní je tady ten relief. Tady vidíte krásně ty břidly, na kterých jsou ty doudlevce vlastně postavený. A tady, jako kdybyste šli kousíček, tak se podíváte. A tady je bývalý domeček pro zvířátka ze staré zoologické zahrady. Jo, a zase to není tak daleko, ale musíte hodně dávat velký pozor, abyste to našli. Takže takový trošku urbex, musíš být hodně pozorný
taková archeologie, abys to vůbec našel. Domeček pro zvířata. Tak právě povídala o tom, že chodívala do Iris, kde mi právě opičky, koukali na šakaly a viděla první v životě za války levy. Takže přátelé, takhle to vidíte. Takže za to, že začínali tady na zelený louce, hned vedle Radbuzy, jak je řešeno s dvouma hyplichy mališkama a nějakým šakalem, tak v tom výběhu těch šelem potom byly levy a vidíte, že se rozrůstala. Takže vidíte, že během té okupace ta Plzeň, ta zoologická, dostala jakýsi nádech. Škoda, že ta doba té okupace byla tak šílená. Jinak by se dalo říct, že vlastně ten sortiment se během té okupace rapidně rozrost. Ovšem, mělo to i za následek velký zadlužení. A to je pro dnešek, přátelé, z Doudlevecký zoologický zahrady všechno. Jediný zvíře, který tady je, jsem já a moje kamarádka Hůl a moje kameramanka Šárka. Proto, přátelé, já se s váma loučím, mějte se krásně a z nějaký pichy Plzně se opět uvidíme. Tak se mějte a čau. Ciao!